Dobrý den, já se jmenuji Petr Bajgar, jsem z Hranic, jedu sem za vámi vlastně vás pozdravit i podívat se, kolik lidí má zájem dneska vůbec o politiku. Byla tady zmíněna politika jako taková, ale já mám za to, že tady není krize důvěry v politiku jako takovou, protože politika je v podstatě jediný náš nástroj, jak se můžeme bránit, jak můžeme obhajovat svoje lidské a občanské zájmy. Tady už 20 let je krize důvěry v politiky, v lidi, kteří politiku dneska jakoby dělají. To je zásadní rozdíl. My tedy se těžce potýkáme s tím, že v kriminálech nejsou ti, kteří by tam měli být, a na druhé straně neumím zhodnotit, proč tam jsou ti, kteří tam jsou, ale ten počet je samozřejmě veliký a jestliže budou ty reformy pokračovat tím stylem, jak se to vyvíjí posledních 20 let, tak tam bude lidí jenom přibývat. Nevím, jestli nám budou kasárna stačit. Můžete formulovat otázku? Chci formulovat zásadní otázku, protože jsem tady velice rád, že tady vidím paní Gajduškovou, která podle mě je velice statečná senátorka, a ten podnět, který z její strany vzešel, změnil velice mnoho v určitém období posléze. Proto mě velice zajímá, jak dnešní senát, pan Jiří Dienstbier a další senátoři za ČSSD, pozvednou svoji sociálně demokratickou solidaritu a budou bránit tento stát před zločinem a zločinci, a hlavně před jedním zločincem, který nás 20 let obelhává, utíká před právníky a za kterého se celý stát stydíme. Žádám a vyzývám senátory ČSSD, aby zvedli svoji hrdost a pohnali prezidenta inženýra Václava Klause k ústavnímu soudu za velezradu. Myslím si, že je to velice zásadní záležitost, abychom se v tomhle státě nemuseli stydět sami za sebe. Já vám děkuji za ten příspěvek a myslím, že pánové, paní Gajdušková, nebo je to na senátory, tak... Dobrý den, zde v Olomouci. Děkuji za tu poklonu, které si velmi vážím. Ale nicméně také jsem přesvědčena o tom, že současný pan prezident by asi naplnil znaky velezrady, kdybychom šli do zákona o ústavním soudu, kdybychom šli do toho, jaká kritéria pro toto ustanovení jsou stanovena. Jenomže bohužel v této chvíli to máte nadpis velezrada. A pod tím, když řekneme velezrada, tak si asi lidé představují něco úplně jiného. A já si myslím, že bychom v této chvíli k té ostudě, a teď mi promiňte možná silná slova, ale k tomu, jaký obraz pan prezident dělá v zahraničí, zvláště v Evropě, neměli přidávat takovýmito kroky ještě ten obraz, prostě ten negativní obraz ještě zesilovat. Víte, mě vždycky doma učili, abych takovému trošku vlastenectví. A když vyjíždíme do zahraničí, tak v prvé řadě jsem občan této země a nemohu prostě říct půl špatného slova vůči čemukoliv, co se v této zemi děje, i když jsem hluboce přesvědčena, že věci nejsou dobře. Prostě v zahraničí jsem reprezentant této země také a tak to prostě je. Proto se domnívám, že s panem prezidentem musíme bojovat tady, u nás. My jako Senát jsme se postavili a dost výrazně, nejenom já, ale dost výrazně proti panu prezidentovi s požadavkem, aby podepsal dodatkový protokol Evropské sociální charty, aby nezdržoval ratifikaci Lisabonské smlouvy, když obě dvě komory parlamentu vyjádřili s ratifikací souhlas. Prostě nedovolíme prezidentovi, aby se stavěl nad parlamentní demokracii. To určitě ne, ale budeme chránit tuto zemi třeba i tím, že navenek budeme loajální vůči té zemi a prezident je představitel této země. Já věřím tomu, že se nám podaří zvolit prezidenta, který ten obraz
České republiky v zahraničí napraví. Já jsem ráda, že v této chvíli naším kandidátem sociální demokracie, nebo tím, koho nominujeme a o kom rozhodne náš nejvyšší stranický orgán ústřední výkonný výbor, pokud tak rozhodne, bude Jirka Dienstbier. Protože jsem přesvědčena o tom, že on je z těch, kteří ten dobrý obraz České republiky může skutečně dosáhnout v zahraničí. Protože to je ta základní úloha prezidenta, reprezentovat zemi navenek. To všechno ostatní má v rukou vláda, má v rukou parlament. Já vám ještě jednou děkuji za tu poklonu a myslím si, že musíme být uvážliví a jako na lékárnických vahách vážit i tyto kroky, po kterých voláte. Děkuji vám ještě jednou. Děkuji.